Hlasíme se z Pražského hradu, kam by měla za malou chvíličku dorazit delegace z Malajsie. Nevíme, co se děje, protože delegace vlastně už tu měla asi před 10 minutami být. Asi nastalo nějaké zdržení mezi Ruzíní a tady právě hradem. Nevíme a bohužel schránku má i tiskový mluvčí prezidenta republiky, takže nevíme vůbec, co se děje. Nejsme napojeni ani na štáb hlavní a z Ruzínského letiště se malajská delegace také zatím neozývá. Já teda nevím, jestli mám pokračovat v živém vstupu, nebo jestli to zatím přerušíme. Kameraman na mě kývá, abych pokračovala, takže teda asi budu pokračovat a já bych, už tu nikdo není, abych se někoho zeptala, já teda... Vy jste mi spadl přímo z nebe. Vy asi máte nějaké kontakty s hradem. Prosím vás, delegace z Malajsie už měla dorazit. Nevíte, co se stalo? Na trase něco nebo nějaké závady s vozidlem nebo něco? Nebo jestli něco na odbavení, na celnici nastalo? Nevíte? Tam kouká. Ještě jednou. Zde na Vrbná Česká televize Zeměkoule. Prosím vás, nevíte, co se stalo na trase, že delegace z Malajsie doposud nedorazila? Chápete to? No chápete to tohleto? To je 11 po revoluci. 11 vládne deziluze, absolutní anarchie, skepse, ignorance. Nikoho prostě nic nezajímá, jenom každý si kouká před sebe prostě a hrabe si ten svůj píseček. No to je neuvěřitelné tohleto. No je to možné tohle, prosím vás? Já se ptám po třetí a naposledy. Nemáte zprávy, že delegace z Malajsie dosud nedorazila, co se stalo na trase? Nemá. No a ještě uniformně a nemá zprávy. A ten by hlavní... Já jsem popleta. Jo, ježišmarja, nezlobte se na mě. Teď vy jste vlastně ve službě, že jo, vy nemůžete mluvit. Vy tu musíte takhle trčet celou asi hodinu, ne? Nebo jak dlouho to máte, hodinu? Ježišmarja, rozkošnej, já se vám moc omlouvám. Já jsem vás takhle peskovala. Hrabičky, hrabičky. No jo. A to je stejně zvláštní, že jo, že takhle nemůže jako, že musí tu hodinu takhle vydržet stát. A kdyby někdo přišel, tak prostě musí pořád takhle stát. A třeba se vás někdo zeptá na něco třeba? Jak se dostanu do Vladislavského sálu? Já jsem vás poprskala, počkej, tady. No, jak se dostanu? Nemůže nic říct. Od toho je služba informační, že jo? A nebo třeba, když takhle letí nějaký komár, nebo vasička, takhle takhle sedne. A on musí pořád koukat. No. A nebo třeba kdyby se vám chtělo to, tak co? Tam nic nemáte? Musíte to vydržet, protože jste voják. Hop, hop. A já budu vaše velitelka. Hop. Já budu vaše majorka. Já mám nápad. Počkejte, zkusíme to, takhle. Tady to mám. Takhle. Já mám količky totiž. Jo. Ještě dáme takhle jeden. Vy jste jako kaktus. To je nádherný, vy jste rozkošnej. Ťonťa, ty moje trdýlko, vůbec nereaguje. Ne. Já vás už nebudu trápit. Jste svobodný? Já jsem rozvedená 2 roky a jsem strašně sama. Ne. Přátelé, já se asi na chvíličku opravdu odmlčím, protože delegace z Malajsie, jak je vidět, zatím nedorazila a přihlásím se v dalším živém vstupu. Do té doby nashledanou.